Já vás tam dnešní videa, jsem tu s Míškou. A už to, že to bude dělat, protože my budeme dneska po slapu a my jsme jako už udělali aktivátor, jakože tam bylo. A my jsme tam přidali vodu a sůl. Takže dneska si zavážeme tady šálou oči a musíme na tu moji kobercovou taktiku, že budeme takhle šmatrat a jakože, takže jdeme se zavázat oči. Ježiš, ten tebe zase nejde vidět. A nesmíme, fakt nebudeme podvádět, prostě dneska jsem si řekla, že fakt jako nebudeme vůbec podvádět. Ty to máš krátký, takže já si to zkračím, protože mám dlouhé. No, takže si můžeš zavázat oči. Okay. Já nejsem máme. Můžu si zavázat oči. Jde ti to? Mám ti to zavázat? Pozor. Tak jo. Co ke mně? My budeme dělat vlastně Ty vole, to padá. Dobré? Jo, počkej. Nevidíš, doufám. Ale jak mi to padá. Nemůže to padat. Nepadá. Dobré, a radši mi zkontroluji, jestli nevidím. Kolik ukazů prstů? 5. Ne. Dobré. Teď já si to zavážu. Jo, nepotřebuješ pomoct? Ostatně Ne. nemůžu pomoct. Tak já si Kde to... mám misku tady? Počkej, já nevím, jestli si to dokážu... Co děláš? Kontroluješ, jestli to jsem nebo co? Já vůbec nevidím. No, a to co chceš vidět? Jo, tady mám misku. Čekej. Ty vole, já nevidím. To je úplně Já hrozné. byl tmu. Já taky. Můj vlasy do prdele. To mám řasenku. Pájo, kde seš? Pojď sem. To vůbec ježe. Tady. Chceš? Ty vole. Co? Chceš už hotová? Ne, mě to nejde, já mám vlasy. Jo, už to budu mít. Už sama něco přišla. Au. Můžeme začít. Já nic nevidím. Taky ne. Fakt ale nevidím, fakt nic. Já taky ne. Co je? Au. Kouká se Míša? Ne, Dobré. Anna si chvilku koukala. Nekoukám. Pojďte, ale nesmíš lhát. Běž pryč. Co je? Já jsem ho jenom odehnala. No, můžeme. Já nevím, kde je lepidlo. Běž na mě. Co? Dobré, nic, můžeme hrát. Jak poznáme, co? Já mám lepidlo, dobré. Jo, dobré. Ale kolik tam bude toho máme dát? To nevím, to musíš jakože prstama trošičku odhadnout. Dobré, no. A už se tam liješ? No já liju, ale já bojím se. A je teče ti to? Jo, já nevím. A kde to máš? Tady ne. Jo, Já počkej. jsem to... Ale Jo, nevím, ty mám máš to otevřené. Fakt mám to otevřené. Jo. Já se bojím, že jsem nestrefím. Lije to? Jo. Je to nelije, ty Já nevím. Ježišmarja, to neprsklo. Opatrně. Co chceš? To vytáhnout. Je to tam Stačí, já se bojím. Počkej, ale mi to tam nelije, ne? Máš to tam, nevím. Jo, Zkus aha, to. mám to tam, fuj. Tady má... Nevím, já jsem nešvatkala. škatličku. Já nevím, jo, dobré, já mám v misce. Já jdu tam do špičky. Já nevím teď, které tam mám. Dobré, já mám takové... Já to poznám podle víčka. Asi stříbrné, ne? No asi jo, já nevím. Počkej, kde jsou tam ty druhé? Nevím, myslím, že našla. Jo, ty z stříbrné jsou větší a ty to jsou menší, takže to jsou ty... Nepoznám vůbec. A nevím. Jo. Co chceš teď? Můžu něco podat? Ježišmarja. Já chci ty... taky zpětky. Jo, jsou stříbrné, myslím. Teď jsem ti to tak Počkej, podala. Já tam jdu dát nějaké barvivo, já teď které tam dám. Doufám, že tam dám červené. Já chci červené barvivo. Ty vole.
Já nevím, kolik tam mám dát barviva. Já musím si počít odpálit barvy, Ty jsou zase to ne. ale ty některé barvy nejsou. Dobré, ale nedívej se. Já se namočila do barvy. Kam? Já nevím, já mám prostě barvy. Dobré, já se jdu nějak umít. Počkej, já mám tady Kde to štětec? štětec, musím našmatrat. Kde? Tady. Opatrně. Mami, koukej tu do Míša. Je to tam. A já si Vážím, ne. a budu tady. Ne. Pajo, nebudeš to mít. Nech toho, Pajo. To dá teďka Míša. Ne. Ne, není. Že jsem se podívala, ale jak jsem slyšela, že mi něco bere, tak jsem musela hned jít. No a já teď nevím, kde mám ty barvy. Co to je? Nevím, jak to mám vědět. Bacha, to jsou moje barvy. Co tvoje? Aha. Sora. A budeme to míchat potom? No, můžeš to barvy míchat, kdy chceš, jako. Se koukáš? Ne. Hej, proč mi fakt bere? Já jsem zase hej, já jsem mega od barvy. Ty se koukáš? No, koukám, ale já jsem se namočila omylem prst do barvy. Do prdele, kde jsou ty barvy? Fuj. Ale já mám takové podezření, že ty se koukáš. Já jsem taky od toho, že co to na make-upy? Já nevím. Debile. Já? Já nevidím. Doufám, že ty taky ne. Fuj, co naláš? Počkej, já jakože, jak jsem šla... Míšo, fuj. Počkej, jak jsem šla Kámo, ty nemyšela, že jsi celá mokrá, jestli můžu mít něco barevného, tak tě zabiju. Ne, ale jak jsem šla za pauzu, tak jsem viděla, že máš něco pod nosem, takže... Jsi debil. Ne, ale tak ty se koukáš přes tu díru tady. Tak si dívej nahoru. Já musím dýchat. Tak si dej hlavu nahoru. Nebo tak jakože takhle dolů. No, Jasně. tak co, ať nevidíš. Já taky nechci vidět. Ty vole, já jsem tam asi... A co tam mám ještě dát? No, co chceš? No já ne, co tam chci? Chceš? Něco od barvy. Já jsem byla. Nevím, jestli ještě jsem nebyla. Prdele, vy nezavíráte ty barvy a to je potom... No, ty si taky tady nezavřela. Já jsem od barvy. Co mi tady šaháš? Nevole, tak... Jak že to cítíš? To já vidí, je. Cítím. Aha. No, hele, já nevím, jestli mám ještě tam něco dát nebo ne. Co jsi tam všechno dala? No, barvy a třpytky. No, tak si to buď zamíchy a ještě si tam můžeš... Kde máš špatlo tady? Hele, kde mám to ještě teď dát? Je tady. Ty vole, já nevím, kde jsem ho teď dala, že? Jestli chceš, tak já ti najdu takové zlaté hvězdy. Tam ty. Já už to míchám, já? Jo, já ti dám zlaté hvězdy, chceš? Nechci. Ok, já jsem se dala jako do štětce. Nebo aspoň myslím. Dobré, já už to mám asi. Hej, prosím, to mám pěkné. Co je? Nic. Já to nechci míchat úplně. Jakože to nemám průhledné. Jak já to mám vědět? Hej, jsem tam něco dala, že? Ne. To nemáme dělat. Můžeme si sundat masku, já už chci vidět svůj krásný slib. 3, 2, 1. Jo, jasně, dala jsem mi tam hvězdičky. Ale já jsem ti tam taky nic nedala do toho. Co, já nic? Já jsem ti tam taky do toho nic Hej, nedala. ale víš, jak to vypadá? Jak galaxy nahoře s
zlatýma hvězdama jsem Kámo, to ale spíš já jsem si vylepšila. přela pejnoučí Kámo, dívej se na Já jsem si přela fialovou. Oh my gosh! Jak jsem říkal, že chci červenou? Já mám červenou, to je mega hezký. Mám taky pěknou, ale... Aha, Ukaž svůj právě. Ona má takové fialové galaxy s zlatýma hvězdama. Jo. Já jsem ti to vylepšila, chápeš to? No a já mám tady... Černý. Já mám černý s takovýma zlatýma stříbrnýma špitkama. Hej, ale nám se to mega povedlo. Uděláme znovu. Ale aktivátor nebude. Počkej, ale počkej, zkusíme to. My jsme tam nedali aktivátor. To nevadí, ne? No, ale my jsme to měli udělat po slepu. No tak musíme to zaktivovat. Dělej, díky. Oh, jo, funguje to. A já mě taky. Mně to nefunguje moc. Mně to funguje. Já mám takový tekutej. Je taky. Jako nebuď moc dotčena, protože dívej. Můžu taky? Na čoku? No, aktivátor jakože... Plus minus. To je Já sliz. už mám. Já taky. Sliz plus, aktivátor minus, ale ne, já ho fakt mám. Zkus to udělat tenhle. Jsi happy? Jo. Kámo, dívej na můj. On je mega hezký. Můžu si tam ještě trošku dát? Troši, jo. Čeho? Toho. Ty na toho? Jo, trošku. Trošku, já si dám taky. Míšo, No. ne kvůli tomu, ale jakože já jsem se... Já se tam musím dát ještě trošku, úplně malinko. Jo. Jo. Já jsem to věděla. Že se to stane. Míšo, já jsem celou dobu... Kámo, já jsem to strašně přeaktivovala. Míšo, mám ti to Ještě trošku tam na to? Ne, Míšo, mám... Jo, dej mi to. Míšo, mám ti to říct nebo ne? Chceš to vědět nebo ne? Já jsem se... dívala. Ale fakt jako, taky jsem se nekoukala. Dobře, tak uděláme další kolo. A fakt se A nebudeme... co aktivátor? Však máme. A my tam můžeme dát znovu vodu. No a ten... Já si myslím, že ho máme úplně oba stejné. Jakože ne... Nevím vzhledu. Protože to moc přeaktivovala jsem se. Já ho mám tak akorát, jakože trošku jinak. Hej, to je náš první sliz. Jakože průhledný. Až to naše vypadíjou ty třpitky, ty hvězdičky, protože to jsou 4. Ale je to hezké. Musíš uznat. Já už vím, jak se to bude jmenovat. No. Hvězda. A nebo nebe s hvězdičkama. No, říkám galaxii. Galaxie. V jaké galaxii žijeme? Samsung jako... Galaxy. Ukáž mi zkusím tvůj? Počkej, já mám ještě míse. Já mám takový strašně... Míšo, ty jsi nenesla koš? Jo, Já třeba nemám vůbec ho ani, já ho nemám ani na tahle. Míšo, ty někdo? co? Ne. Jako, tak protože jsme tam nedali... Tu pěnu. No a to nepotřebujeme. Ale je hezký, jako. Můj je takový, už není ani moc černý, jako. Že ještě to vy máte. Ale co v tom mám? V tom je... Co to je? Hej, je tam zabloudil nějaký bílý duch. Jak to nebude? Hej, my máme halloweenský slizy. Jak to? No, halloweenské barvy jsou jenom černá, fialová a oranžová. Jsou jediné barvy. Ale to mám hvězdičky. To je jedno. A máš to furt halloweenský. Víš, jsem to připravila. Že já mám jako... Kámo, byl jsem tam dala tu pěnu, to by byla krásná barva.
By si mal takovou pěknou. Jak, počkej, jak se ti vůbec stalo? Ty jsi tam... To jsem dala červenou a modrou, musela. Fakt. Tak protože modrá plus Vlastně jo. růžová. Ale i a mám to je tmavou. No, protože jsi tam dala jakože červenou a ne růžovou. A růžová tam není, takže jako proto. No, A jakože možná... kdybychom tam dali modrou, červenou a bílou, to bylo úplně hezké. To se nám nemůže povést udělat. Ale fakt nebudeme se ani koukat. Teď se fakt nebudeme vůbec koukat. No, vadí, že to je také trhací. To je spíš úplně, to není ona tahování, ale o to, aby se jako, že... A ty ho máš úplně natahovat. No. Ukážu, zkusím. Počkej! Chci sebe. Už tam se vůbec nelepí. A líbí se ti? Že jsem ti to zachránila trošku. Jakože ty hvěčky mi štvou, protože to řeš. Ale líbí se ti to je pozitivní. Musíš někdy myslet i pozitivní. Nejenom jakože. Hej, ale dívej na ten zoom. Kde mám telefon? Já jsem ho dala na okno. Protože víš co, poslal tak a nemáme telefon od toho. Toho šmejda nám pryč. Toho šmejda. Au, to strašně řeže. Dej. Zkus ten můj. Ale ty ho máš fakt mega pěkný. To neřeže. A ty ho máš mega natahovací. A ty ho tak. Ty taky. Co ty ho máš o dost líp než já. Ne, ty ho máš úplně stejný. Kámo, ale jak se ti povedla ta barva? Já nevím. Já jsem si přála modrou, ale mám fialovou. Úplně teple to mám. Takže, jdeme znovu. Fakt nebudeme ani podvádět. A mně se mega líbí ten můj. Líbí se ti? Jakože, ne když to je takhle, jakože průhledný, ale když to je jakože takhle úplně Takže to nespadlo na zem, by tam byly chlupy na tom. Pravda. On by šel do koše, no. Tam si najdu, kde jsi našel svoje místečko. No, takže můj slib vypadá nějak takhle. On zase vypadá úplně jinak. On je takový hnědý, bronzovitý. Prostě takhle. No, takže A můj sliz vypadá jdeme na další Ale kolo. vypadá to docela Jdeme na další kolo. Tak, druhé kolo. Teď se fakt koukat nebudeme. A já chci mít černý sliz zase. Já chci mít taky asi. Takže chceme oba černý sliz. Nebudeme se koukat. Prosím, ať máme černý sliz. Modli se. Modli. Se dáme takhle, ať. Tak, jdeme se zavázat oči. Ale fakt, já to tam uvidím, takže nebudeme vůbec podvádět. Jo, však ano. Je. Dobře. Nic nevidím. Nic. Můžu to zavázat? Dobře. Můžeme. Takže 3, 2, 1, teď. Není to o rychlosti, Ty o ničem. vole. Takže... A to je moje baba. Promiň, Pájo, no. Počkej, Míšo, počkej, ale... Já tam nemám černou. Aktivátor, teda lepidlo. Já ho mám v ruce, počkej, pevno. Ale neotvírej to, nic s tím nedělám. Počkej, to je moje. Počkej, já si musím dát lepidlo. Ještě jsi tam nic nedávej, jo? Ne, nemám. Jsem si dala lepidlo. Že můžu dýchat. Já nemůžu dýchat. Tak si tady dá nos. No, tady máš lepidlo. Oh! Míšo? No. Sunej se teď.
Co je? Mám půlku. Já jsem si tam dala moc let. No to je. Zavíráme. Můžeš si velký mrzí tady. Opatrně, to někde nevyleješ. Kde jsou barvy? Tady je moc. Počkej. A Je, to nožička. Počkej, máš nápad. Ty vole. Au, já jsem bohla, že vedem. Já nevím, kolik jsem tam toho dala. No doufám. To si děláš srandu. Ty vole. Hej, to si děláš ale srandu. Ne, ale to není srandu. Já to tam přiliju, ne? No to vůbec. Prostě tvoříme. Tak, kde jsou barvy zase? Já nic nevidím. Co děláš? Ten má se. Fuj, mě to tlačí, počkej, já si to musím dát. Třeba nový vlas. Co děláš, Kajo? Jsem si vzal auta, nech to, tam je. Neber mi to! Co? Jsou barvy, nech mi to. Pčíc. Musím. Znovu. Vole, jsem se to dala hodně, ale. No tak tenhle sliz ti říkám, že si domů neodneseš. Proč ne? Že tam toho máš moc. A to vadí? Jo, Proč? protože je to málo. No. Fuj, to padá pod nos. Tak, já si tam jdu dávat barvy. Ještě teče, nevíš? A já jsem Jo, já už je mám. Počkej, já jsem od barvy do prčíc. Díky. Paja nám vzala barvy, takže musíme to dát počkat. Ty vole, to úplně kýdlo. Já vůbec ty barvy nepamatuju, přísahám na svou smrt. No, myslím, že jo. Já nevím, kde to je, co dělám vůbec. Už to máš? Počkej, já si tam dávám víc barev. Já nechci jenom jednu barvu. Já jsem mokrá. Ty vole, myslím, že jsem to volila. No. Už? Ještě ne. Já nic nevidím. Já to ne. Ale fakt nic nevidím, jo? Taky ne. Tak to Já mám neprovokuj. úplně dole a já nevidím. Taky ne. Já nevím, co otvírám na barvu. Dávám si poslední barvu. Doufám, počkej, já jsem chtěla černý, že? Ale to bude barevný. Ne, ty jsi přijela něco nějakou jinou. Ne, já jsem chtěla černou. Jo, vlastně, jo. Taky jsem chtěla černou. Jo, obě. Tak tady jsou barvy. Počkej, já utřu štěteček. Tady. Au, ty jsi mi točíš kráku. Teď si tam chci dát, tohle jsou třeba, jo, tohle jsou hvězdy, to poznám, protože to je rozbité víčko. Počkej, kde to je? Ty vole, jak se to otevírá. Já nevím, jestli to je vůbec na ten místě vlastně. Lidi, kde jste? Počkej. Já tady ukazuju slime. Já nevím, jestli vůbec ukazuju slime. Kde je štěteček? Počkej, nevím. Já už mám. Tak, vymýšlet. Jak to tam mám dát? Co? No tu barvu ne do prdele. Normálně to do toho dej, ale dla mě je taková prostě sklenice s vodou, tak to pak namoč. Umím. No já vlastně černou mít nebudu. Tak doufám, že mám aspoň žlutý sliz. Nebo nějaký. To
Tak to aspoň, ale pokud nebudu mít černou, tak aspoň doufám, že budu mít aspoň tu modrou. Já nic nevidím a nemůžu dýchat. Já chci ještě barvy. Jenom o toho pán malé malíček. Co to je? Nevím. To jsou třpytky. Nevím. No tam jde ještě nějakou barvu. Hej, pokud nebudu mít černou, tak aspoň tu modrou nebo tu zelenou. Aspoň to. Já nevím, co tam sypeme, to je jedno. Co to tam sypeme? Počkej, a ty třpytky, to bylo s takovýma týma dírkama, nebo to bylo... Jo, s dírkou. No dobré, to mám. Jdu si tam dát ještě nějakou barvu. Doufám, že nemůžu nic Já strašného. chci taky ještě nějakou barvu. Počkej, já to mám teď v ruce. Co to bylo? Doufám, že nevíš, ale Ne. tak, počkej. Nekoukáš se, doufám, jako. Ne. Já jsem myslím od barvy. Počkej, mě to lepí strašně. Já jsem ulepená. Hej, ty máš pod tím zavřené oči? Co? Ty máš pod tím zavřené oči, já taky. Jo, protože ty řasy, mě to sere. Mám taky řasy namalované. Ale jakože Máš tu barvu? Počkej. Tam dávám, já jsem to vlastně dala všechny barvy. Doufám, že ne. Ale dávám tam ještě. Doufám, že ho mám černý. No já ho vlastně mám černý. Tak když ne černý, tak ho chci mít aspoň nějaké krásné barvy. Nebo tak. Máš barvy? Počkej, to zavírám takhle. Kde se to otevírá? Kde je no ty barvy. Ale už to nejde to nejde. Tak Už jsem celá od barvy do prvé. Máš to? jo. Takže otevřeno, tak bacha, ať tam neměčí špůz nebo něco. Doufám, že ho mám aspoň nějaký barevný nebo něco. Je to štětec. Jo, tady ho mám u sebe. Tady. Jedu aktivovat, počkej. Tohle je lepidlo. Tady je aktivovat. Nevím, jestli mi to jde aktivovat, ale doufám, že jo. Zdá se mi, že ne. Je to možná Tak to neaktivovat. nestačí. Já nevím, jestli se tam dala, ale nestačí. Já nevím, jestli se tam dá tu zelenou barvu, mě to celkem jedno. Teda zelenou. Ty se koukáš. Já jsem viděla jenom jednu zelenou barvu, jinak fakt jsem si Ty se koukáš. Míšo, nekoukám. Hej, tak se Dobrá, ale- podívej. Ty jsi Až to uvidíš to video, tak se podíváš. Ty jsi stipla, že budeš mít černý sliz. Jestli budeš mít černý sliz, tak jsi dívala. Kámo, ale třeba když si ty barvy třeba někdo zapamatuje, tak jako ty třeba nevíš. Ty jsi říká, ale že si je nepamatuješ. Tak kámo, třeba někdo si to může pamatovat. No ale říkala jste, že si to nepamatuješ. Kde jsou další špitky? Nevím, ale já myslím, že nám dochází aktivátor. No já vím, ale jako já bych... Počkej, ty už to máš hotový? No já už aktivuju. Aha. Jsi pozadu jako. Já myslím, že máme už tak. Už se mi to myslím natahuje. Už cítím, že to tukne. Ty vole, to už je fakt těžký jako. Já si tam dám ještě hvězdičky. Kde jsou hvězdičky? Tady. Dá se si tam vůbec špitky, já nevím, jestli to nepamatuju. Já jsem se vyaktivovala, můžu to říct, můžu už otevřít? Ještě ne, ještě si to zaaktivuj. Dá se tam aktivátor? Jo, Nám došel aktivátor. do prdele.
já to nemám hotový, že? Ty to máš hotově? Ne. Ale tu jdeme to. Ale není to hotové. Cítím, jak je to taková voda úplně. Fuj, Tak počkej, jestli mi zbyde, tak proč otevřeme oči? 3, 2, 1. Co to je? No, tak je jasný, že se zkoukala. A tak má úplně vodu, ale... Že jsem se nekoukala, jako se klidně podívám na to video, že jsem se nekoukala. Tak proč jsi stoupla tu zelenou, pak ještě jakože si říká... Protože jsem to zelenou viděla trošku, víš, jinak jsem ostatní barvy neviděla, víš. No ale tak to jde vidět, že jsi zdívala, když máš černý slib. Jasně, tak jako já s tebou nemusím obslužovat, když ty máme tvrdíš, že jsem se koukala. A až se podíváš, že jsem to měla až skoro u nosu, tak se možná uvědomí, že jsem se nekoukala. Nevím, jestli ti mám věřit nebo ne. Protože... Se klidně zeptej svojí mamky. Mami, dívala se? Ne, ale na celou dobu to šalo na oči. No Anna se mohla dívat ze spodka. Ale měla jsem to až pocať. No. A ona to ani nahoru nedávala. Máš hotový slez, Jana? Já ho nemám hotový. Jako mám ho trošku tuhnější, ale to se jenom zdá, protože... A pěna nepomůže, že? Ale stejně jako nechci to jako čerpat ještě pěnu. Já to zkusím dát. To pomůže. A tebe ty jsi to tam jednou dala, pomohla ti to? Můžu to taky zkusit? Jo. Možná se ti změní barva, ale tak aspoň hodně Málo. Tak to mi to nejde ani. Mně to ještě zhoršilo. Kámo, já ho mám takový vodový. Možná ho mám hotový, ale mám vodový sliz a ne... Když ho tmavší. Ale jak jsem udělala fialovou zase. Já nevím proč, a mě to tady takhle čouhalo, ta šála. Mě tady máme ta šála už netlačí. No, mě to kousalo. Ty máš fakt vodový, ale... To by se ani trošičku nenatahuje. Já ho mám jako trošku. Hej, ale to je ještě horší než... Zkus pořádně míchat, jako... Ale to nepomůže, Míšo. No ale tak já jsem teď měla strašně to vodový a teď když... Já mám takový jináčí než ty. Ty tmavší ho mám. No. Tak protože tam jsou teď bublinky. To pomůže trošku. A jo, trošku to pomohlo. Pomohlo ti to trošičku aspoň? No. No a co teď? Mami, zítra, kdy budete mít zase peníze? No, žádný aktivátor už kupovala ani lepidlo nebude. No a tak dívej se, tohle takhle mám nechat navždy v té míse. Máš to dělat. A hlavně já. No. Soda. Nikde. Žádná schovka. Zavolení cesty na sodu. Ale já ne. Soda pomůže i bez ničeho. Zkusíme to bez vody a pak to zkusíme aspoň s vodou. A zkusíme ten recept tady. Zkusí zavolat. A zatím čus. No tak jakože... Míšo, co říct? No, jakože vůbec se nám to nepovedlo. A jakože lepidlo je totálně v háji, protože jako tam je tolik a já jsem to tam hodně přehnala, protože jsem to vůbec neviděla. No a jako... A já jsem si myslela, že tam nic neliju a furt jsem to furt mačkala a... No a jsem tam nic necítila, že? Já jsem to měla trošku dobrý, tak jak jsme tam dali moc toho persilu, tak už to se bylo nám to jak úplně vodu. Takže jsme to vylili a nemáme prostě nic, takže zrovna, protože nám došel aktivátor vlastně. Takže
zase někdy příště, no. Jako volali jsme její mamce, jestli nemá jedlou sodu, nemáme. Takže tak, no. Pokud budete chtít další videa, nejenom slizové, tak bude tady 1100 lajků a teda prostě čau.